Spouštíme vysílání nového kanálu televize Dobrých zpráv Noe Plus. Vážíme si vaší podpory a přízně a proto jsme pro vás připravili nové vysílání na každý den od 8 ráno do půlnoci. Startujeme na Štědrý den a speciální vánoční vysílání nás bude provázet do 8. ledna. Potom se můžete těšit na program, který doplňuje vysílání hlavního kanálu televize Noe, jediné nekomerční stanice v naší republice. Jak Noe Plus naladit? V pozemním digitálním vysílání nás najdou obyvatelé Českých Budějovic, Liberce, Pardubic, Plzně, Ústí nad Labem, v Olomouci a v hlavním městě. Na celém našem území pak signál zachytíte na webových stránkách a ve smart přístrojích s funkcí hybridní televize. Těšíme se na vás při sledování obou stanic televize Noe. Televize Dobrých zpráv.